Ahoj, opět se hlásí doktor s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za bestie. Uděláme tady útok, akci naším agentem Skarem na tyhle ty... Co to je? Temní elfy, strážci? Mrtvolesa. Ech, nějaká podřadná frakce. Útok na jednotky. Neúspěch, wow. Skar zklamal. Mají tady samý šermíři, temnostřelce. To jsou šermíři? Ne, to jsou kopijníci, vlastně. Šermíři s těma kopíma, jasně. Ale posádka je... Okay, posádka je taky relativně šajze. Tady jsme doplněný. Bych ještě docela rád doplnil ty moje... ogříky. Na druhou stranu... oni verbujou. Takže zaútočíme. To si asi zabojujeme. Pač tady máme jednotky. Tyhle korzáři, to bude hnus. Nejsou temnostřelci, ani to jsou korzáři, do prčic. Vidíte, jak já znám jednotky temných elfů. Jedno kolo do vyčerpání. Jdeme zaútočit. Proč ne? Zaútočíme. Jo, můžou na mě zaútočit, můžou udělat protiútok, když to není... Když to obklíčení jenom? Když to není obléhání? To nevím. OK, jdeme zaútočit. Bude sranda aspoň. Nějaká... Teď já nevím, jestli to je jejich poslední sídlo, anebo mají ještě jedno. Je možné. Co všechno tady z tohle má předsunutý postavení? Skoro všechno až na ty ogry a obra a hrdinu? A bestigory, ok, jo. Kde přijdou posily? Přijdou, ty už jsou rovnou tam, ok, zrada. Dobrá, tak to vezmeme takhle. S tím, že vás asi prohodíme. To je tak nějak jako vyrovnaný. Střelce hodíme takhle do zádu. Psiska hodíme na pravý křídlo. Centigory na levý křídlo. Bych to mohl dát to. Si říkám, tyjo. Počkej, dáme ty, co jsou na pravý. Jo, bych to mohl dát takhle jako vyváženě. Jsou tam i tam. Minotauři. A kdo ještě? To je všechno, že jo? Tahle ta banda musí jít po svých. Ty máš lektvar rychlosti, ne? Zrychlení lektvar rychlosti, výborně. Tak vy tam dojdete docela asi včas. Dobrá, já to pustím, zapauzuju. Uvidíme, kde on je. Tady má jízdu. Ježišmarja, já jsem tady zapomněl. Tyhle, jaj, no nekecej, do prčic. Tak vy pojďte sem, vy to oběťte, tak. Vy se dejte do skupiny, před, vy můžete rovnou pálit, tak palte. To jsou kopíníci. Vy to perte tam a vy okamžitě sem s tím, že ty dáš tohle a tím pádem je to všechno asi zařízený. Tak se posuňte, protože oni se trošku stahujou. Pal, ty jejich salvy budou hnusný, ale není jich mnoho, takže to bude docela dobrý. Zaútočte, minotauři, na ně. Nejhorší jsou tam sami. Tak, počkej. Vás okamžitě musíte zajet do nich. Takhle. Psiska do nich. Vy. Do nich. Co máme tohle z toho? Snižuje munici do střel. Kde mají víc střelců? Tady to vypadá, že by mohli mít něco. Tak, vás musíme někam zaměřit. Palte na ně.
Vás musíme někam zaměřit. Palte na ně. Ty se probojuj nějak inteligentně. Děkuju. Vy třeba rovnou sem. Vy třeba rovnou sem. Tohle část vypadá o něco líp než tahle. Tak, na ně. Vy jste tady. Pojďte sem. Sem, ok, cool, dobrá. Rozkazy rozdány. Ulrug běží. A tady ho trošku zbrzdí asi tyhle kopíníci. Proběhni to, ne, musíš to proběhnout. A zautoč na něho. Ty naši minotauři musí vypadnout odsaď, protože to není hezký. Pejsci, vypadněte. Vy vypadněte. Tak. Zaútočte na ně. Masakruj ho. Helejte, najte tam do nich. Vy zaútočte na ně, protože tady jsou k ničemu. Vy palte na tuhle jednotku. Stav? Situace? Zautočte na ně. Pau, ty jste docela v háji. OK. Běžte jim okamžitě pomoct. Tak, vy... Ne, na tohle se vykašlete. Nemůžete takhle tady cestovat do toho bitevního pole. Ty korzáři, ty jsou docela hnusný. Šmídi. Palte na ně. Minotauři. Tady to vypadá docela dobrý. Tady přišel obr na pomoc. Minotauři musí jít sem. Takhle. Honem, pojďte. Vás musím mikrovat takhle? To je hrozný. Kde mám hrdinu? Zab ho, Ulruku! Dobře, co tam stojíš? Psi, zapte tyhle. Vy sem. Naše pěchota to schytává, ale ježišmarja, ty střelci tady, co dělají? Střílej, OK. Zautoč na ně. Výborně. Psi útočí. Psi války. Zautočte ze zadu ně. Nepřátelský šlechtic byl zraněn. Paráda. Tady. Goři si poradili s nima. Psi zpět. Dávaj vám na frak tam. Psi zpět. Tak už zdrhaj. Už se rozpadli. Krásně. OK. Dobrá. Tyhle ungoři jsou úplně v háji. What the fuck? Těsné vítězství. Ty ungoři tam dostali pěkně na kokos. Ty jsou vymlácený téměř. Ty asi zruším, ty bláho. Naverbuju nějakou jinou. Naverbuju gory možná. Do nich už mají jenom druhou úroveň. Mě nebude mrzet. Ty lučišníky chci taky dát do háje jedny. Aspoň. Oni byli vymlácený, OK. Paráda. 4500 a já zase nevím, jestli to chci tady kamenovat nebo nechci. Nechci, nemůžu ani, dobré. Prčic, musím se podívat vždycky. Proč zdrhláš sem? Co to je? Co to je za kravinu? Ach jo, to je taková blbost to utíkání. Jo, tady dobře, takže tady máme všechny rituály, nebo všechno ničení zabráno, tady budeme dělat. Tady je to zničený. Nevím, jestli to zničený, nebo jestli to jenom to. Skaveni, jestli tam nejsou náhodou. Tohle by bylo dobrý mu dát. Že bych mu dal ještě jedny minotaury a nemám moc těžkou pechotu tady s ním. To by nebylo špatný. Vůdce urvané tlupy, ale ty centigory musíme doplnit taky. Takže takhle, přišli jsme o jeden regiment, tyhle dva můžeme spojit. Proč ne, ať si to rychleji vyléčí. Tak a mezi tím my si naverbujeme další smečku. Počkej, kolik máme? 1, 2, 3, 4, 5. To je docela dost 5, co? Um.
pěchoty. To mi přijde docela dost. Že bychom dali minotaury? Obouruční zbraně se štíty. Může on vůbec něco? Nemáme minotaury. Tyhle nemůžeš, ale můžeš v obyčejný minotaury. Ale můžeme to hledat za 8500 a budeš moc. Výborně, a počkej, tak počkáme do příštího kola a když tak to odemkneme. Zatím to necháme bejt takhle. Dobrá, ty jsi to tady zhotovil, to je skvělý. Kazrak. Jo, ten rituál tam můžu prostě. Ještě počkej. Rituál, provedeme rituál, jasný, 36 značek, paráda, dosáhli jsme další mety. 326, to jsme tak přesáhli, ale máme úroveň zničení 7, to nám umožňuje další armádu, máme získané. Zase máme získaný nějaký tyhle ty úlomky, to je super. A nákladu na stavbu budou hordy. Kolik já můžu teďka armád, teda upřímně? Ještě jednu, ok. Přemýšlím, že bych třeba udělal spíš nějakou tu legendární. V uvozovkách jako legendární, že bych třeba vzal Malagora. To jsem hrál Malagora, to znám. To jsme hráli za bestie kdysi dávno. On byl úplně jiný teďka asi, ale proč ne? Bychom mohli zkusit taky. Jenže to jsem zvědavý zase, kde mi to udělá tu armádu, tyjo. To bych musel zdrhnout asi, to člověk nikdy neví pomalu, že jo. Kde mu to udělá armádu. Dobrá, takže to nic, Kazrakům, co s tebou? Kazrak je tady provést rituál, počkej, já tady můžu zase provádět rituál? Nebo já jsem ho tady ještě neprovedl, ok. Chci tady provést rituál, abych tady musel válčit s těma lesníma elfama, to se mi moc nechce upřímně. Nepotřebuju hlavně. Já tady provedu rituál. Co? Je to potřeba? Já nevím. Jestli ho musím provádět, nebo ho nemusím provádět. Dobrá, čistě logicky. Když provedu rituál, co mi to, co tím získám? 14 značek ničení, nic moc. Můžu získat další značky ničení? Ano, můžu získat značky ničení tady, to je 12. Ale tady už nic. Takže můžu získat dalších 12 značek a tady 12. Jenže to znamená, buď to zautočit na lesní elfy, což mi moc nechce s nimi teďka začít válčit tady, protože tady mám jednu armádu a to by nedopadlo dobře. Potřebuji víc armád proti lesním elfům. A pak zničit Skaveny. Se Skavenama to jsou jediní moji relativní spojenci, když to mi je úplně jedno, jestli jsou spojenci nebo ne, ale nechci k čemu, jako tady budu rozjít, že další frontu na jihu. Ne, zbytečný. Takže další ničení tady nezískám. Proč bych to teda neměl dělat, ten rituál? Protože tahle sídla může někdo... A tahle sídla dobijou Skaveni, oni je zase dobijou, takže když ho neprovedu, tak ho někdo dobije a dobijou většinou asi Skaveni, protože ty jsou tady, myslím, že mají tohle sídlo. Já teďka nevidím ty jejich sídla, protože nejsme spojenci, že jo, ale rozdíl mají tohle a určitě získají i tohle, jestli už ho nezískali. No. A kdybych ho provedl, tak pokud se nepletu, tak nemůžu získávat další sídla. Tak z těch rozvalin nemůžou tvořit sídla, dokud nezničí ten kámen. Takže mi z toho vychází, že v podstatě mi nic nebrání v tom provést rituál v pořádku. Sice 14 značek pouze, ale což. Dobrá. Teď je otázka, co já budu dělat tady, že jo? Co já budu dělat tady? Chci tady něco dělat, jako? Chci tady jako něco... Aha, tady chci vytvářet možná něco nahoře, tady na Garond. OK, Kazraku. Nájezdovat asi nebudeme. To je zbytečný. Ale vydáme se na průzkum. Vydáme se na průzkum sem. Výborně. To jsem chtěl, Ulruk, s tebou nic dělat nebudu. Další kolo, výborně. Člověk si občas musí... Reichland a Hofland. Člověk si občas musí pomalu vytvořit nějaký seznam pro a proti. A hele, vyjeli. Jdou na sebe vraždu. Mně přijde, že občas ta... Jo, že si člověk musí vytvořit nějaký seznam pro a proti, aby prostě měl jasně, aby viděl... what? Jděte do háje. Jestli se... Co vlastně z toho
vychází, jak to vychází, když učiním to či ono rozhodnutí, že jo. Tady se mi objevily tyhle ty, oni přistáli. Mně přijde, že oni občas ten počítač, jako když už vidí, že je v háji, takže jako, že to je taková jako sebevražedná mise. Že prostě se radši vylodí a hele, doraž mě a bude hotovo. Tak něco podobného mi přijde, že je tady. Takže takhle. Počkej, to bylo 0%, jajks. Strážci jasně zničeno, trada. OK. My se přesuneme sem, dáme si 10%, dáme se do postavení. Tím pádem my máme postavený tohle, můžu já verbovat. Nemůžu verbovat ani prd, takže si navýšíme tyhle ty minotaury se štítama. Jak to, že já nemám minotaury se štítama? Nebo já mám jedny? Kde jsem vzal jedny? To nevím, kde jsem vzal jedny. Takže uděláme tohle. A ještě bych vám mohl něco dát. Jíze je tady relativně dobrá, dva lehká, dva taková ta střední. Já bych ty centigory bral jako asi střední jízdu, proč ne? Máme 4 takovou jako těžší pěchotu a že bych naverboval ještě nějaký bestigory. Máme obra, to je jediná naše jako velká. Možná zuřivou mantikoru, něco ať máme leteckýho. Co? Jo, dáme jednu mantikoru. Ona není zas tak silná, ale není to hrůza. Já samozřejmě ji nemůžu. Wow, proč ji nemůžu? Jak? Můžu? What? Hello? Why? I don't know. Jak to, že nemůžu mantikoru? Počkej. Máme nějaký přehled někde armád? Není tady někde přehled armád? Známé frakce provincie, šlechticové hrdinové. Jedna mantikora. Druhá mantikora. Dvě mantikory. Haló? To je součástí té armády. Já mám raz, dva, tři, čtyři armády. Čtyři armády máme, ano. Taurox má jednu mantikoru. Kazrak má druhou mantikoru. Uluruk nemá mantikoru. Vunsru nemá mantikoru. A můžu tři mantikory. Uluruk ale nemůže verbovat mantikoru. Protože jsem debil a můžu si posunout. Jaj. OK, fuck. Dobrá, co tady všechno můžu ještě verbovat? Splozence, tolik splozenců? Wow. Dobrá, ne. Dáme si tu mantikoru, výborně. Se úplně zapomněl, že se dá posouvat. Jsem se nikdy neviděl dostupných tolik jednotek, tyjo. Dobrá, tady se nám rýsuje útok na Charoles. Ale jo, possible, je to possible, hele, věř tomu, že to je possible. Akorát se tam nedostaneme včas nikdy. S tímhle, jak tady budeme takhle obchodovat pomaličku. Takže já bych tady potřeboval tyho, nějakého toho agenta. Tebe bych tady potřeboval. Asi tě pošlu někam na vejlet. Protože tady je mi k ničemu víceméně asi. Víš co? Pojď sem. Bude trvat dlouho. Počkej, tady máme tohle. Okay. To bych chtěl dát tohle, ty centigory dodělat. A Tabroxovi to někdo radil prvního videa, trošku později, když jsme už u 6. ale nevadí. Bleskový úder. To je nový typ, myslím, že útok, nový typ, on už není nový pro lidi, co to hrajou, ale v dobách, kdy já jsem to hrál, tak myslím, že nebyl ještě bleskový úder a tady tohle z toho, no. Umožňuje bleskový úder, pokud jsou přítomny posily. No,
Což je vlastně docela šikovná věc, která tak nějaké jakoby proti, takový nástroj proti armádám, který se drží u sebe. Jo? To znamená, já mám tady dvě armády u sebe, když na mě zautočí normálně, já nasadím obě tyhle armády, on nasadí jenom to, co, to s čím zautočí. Že? Pokud on zautočí ve smyslu, nebo stylem jako bleskovýho úderu, tak zautočí přesně na tu armádu, na kterou útočí, a ta armáda, která by došla jako posily, nedojde, protože ten úder je tak rychlej a náhlej, takže ty posily nestíhnou dojít. To je docela jako šikovný. Celá šikovná záležitost. Tady budeme mít asi ztráty přirozený, co? Možná. Nemá i Kazrak lepší? Nemá. Má jenom Taurox. Rychlejší pohyb v případě nájezdového postavení, no. Ale to činit nebudeme teďka. Tam stejně je to nedovolený vstup. Ikit dráp, to je taková svíňucha, ten Ikit, to je hrozný. Schopno, já nevím, ježišmarja, jsem si nikdy... A to je přesně ono, to je ten bleskový úder. To je bleskový úder a jde na mě. Jsou mrační sestry zase na mě jdou. A tentokrát neútočí na Wundsrua, což je chyba jejich, ale útočí na Tauroxe. A... Je to bleskový úder? Je to bleskový úder. Máme les tady. Což teda víc je pozitivum pro ně, ale já tam můžu schovat. Tam můžu schovat naši jízdu. Abych Tauroxovi měl odstranit ty harpy, ty jsou k ničemu víceméně. Nebo jako, nejsou k ničemu. Ale myslím, že tam můžu dát lepší jednotky, no. Co by se tady dalo vylepšit? Dát do háje ty psy, dát tam lepší centigory. Ale 30, to je super. Zahájíme rozmisťování. To já bych nejradši jako útočil předsunutě a okamžitě je zmasakroval. Problém je, že s těma našima nejlepšíma jednotkama já předsunutě nemůžu. Takže já jsem si sakra nevšiml, kolik on má těch střelců do prkínka. Víte co? Půjdeme do lesa. Půjdeme do lesa. A já vím, že ne všechny jednotky mohou být skryté, což mě teda překvapuje, že goři nemůžou být skrytý. Můžou být. Ale proč není skrytej? Proč tady není skrytej? Jsme zrovna mezi stromama, jakože ho to nekryje, nebo? Tady ho to... Ty vole. Tady je zrovna něco. Tady jako řídčí les, jo, nebo co? Jako fakt? OK. Jenže když půjdu tudyma, tak mě tam vadí ta skála. Holy cow. Stupido. Tohle je stupido. A ty jsou tady skrytý. What? OK, nebudu se tady zaobírat podivnostma. Podivnostma Warhammeru, Total Waru. Vy můžou být taky přesunutý, ale oni se neskryjou, to je problém. Takže já je zkusím dát úplně na opačnou stranu. Takhle, obr se mi taky neskryje. Kdo se mi neskryje? Taurox? Akhaš se mi skryje. Ty půjdeš tady. Taurox, obr, ogři a splozenci. Vy budete tvořit tady moji takovou... Jakože... Aha, halo, tady jsme, zautočte na nás. Blbí lesní elfové, hippíci, objímači stromů. Halo, tady, střílejte na... Zautočíme ze všech stran. Tak jo, pojďte. OK. Cool. Samozřejmě má tady ty... Co to je za ty nový jednotky, tyjo, tohle z toho? To ukradli, tyjo, těm? To ukradli ještě rům. To není fér. Ha. To... Jako jediný,
Jediný, proč si říkám, že to je jako jednotka lesních elfů, je ta zbraň, jo? Že má nějaký shooter obalený tady větvema a to je jako to, ale nevím. Vůbec nevím, jestli to je jako jednotka v rámci nějakého lore nebo něco. Kolik má střelců? Moc ne? Jeden? Tady? To je všechno. A jdou do útoku. To se musí nechat. To se rozhodně musí nechat. Au. Hej, to byl můj ogr. Ty šmejde. Šmejcká. Připravte se, bestie. Útočí na mého šlechtice. A ne, pozor na mého šlechtice. Chcete znát kouzla? Jo, u něho docela zranili. Šajt. Před. Jízda do útoku. Pěchota, přesuňte se, střelci, přesuňte se. Tra, tra. Příliv zla. Prázdno. Naši Taurox to schytal. Do prčic, proč to Taurox tak schytávám? To není fair, tohle z toho dolnost vůči střelám zblízka. Oni jsou sice dobrý proti velkým, ale tenhle je až moc velký. Takže ten je stejně zmasakruje. Já vím, že jste dobrý proti velkým, ale ne proti takhle velkým. A fuck. Sem, hle. Ne, počkej, to není plynulý. Do prčic. Tak, proto. Tak, pojďte sem, honem do útoku. Před, kopíníci proti ním, stromovci sem, stromovci tam. Katageneze, na ně. Ježiš, to já nemůžu dát? Počkej, co to je tohle z toho? Ne, co to je tohle z toho? Katageneze, tak. Na ty tyhle z toho. Děkuju. Tak. Výborně. A... OK. Jsou docela dobří proti těm velkým. Oh shit, jsou dobří, jsou až moc dobří. Harpie tady odlákavají dvě pěchotní jednotky, to se mi líbí. Vy zautočte radši ne, protože oni mají kopí. Se přesuňte sem. Tak, Taurox to pěkně schytal, ale to nevadí. Vystřílejte. Ty máme tady podpůrný kouzlo, vyvolat Sigura. Hele, můžeme vyvolat Sigura, boom. Tak, dej to tam. Prdí to tam, vyvolej od Sigura. No. Vypadni! Ty soumrační sestry jsou pěkně hnusný teda. OK. Potřebujeme pomoc, tady trošku pomoc. Kde jsou ty soumračny? Ale jo. Ne. Oh, moje Gorgona. Ty svině jedna. Tu jsem měl až už od malička.
Zapte tohle. Větevní, zapte tuhle větevníci. Hej, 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 wow, mý pejsánci. Počkej, tady je trošku bordel, ty bláho. Je tu bordel, co se všechno děje? Tady se děje moc věcí naraz a vůbec. Ty jsou fakt silný, ty bláho, tyhle, ty jejich, jak se to jmenuje? Zoati. Ty brutál. Co by to tady zmasakrovali ještě? My jsme tady zmasakrovali. Tohle šmejda zmasakrujte. Pojďte sem, vyházejte na tohle z toho. Střelci, zmasakrujte tohle. Ty pojď na ně. Wow. To je hnus teda. Dvě jednotky mi vypily? Jednu jednotku. Okay. Harpie na ně. Kurňa, no tak to byl teda boj, jsem nečekal, že budou takhle silný, no. A jako zase to složení tý Tauroxové armády není úplně kdo ví jaký, že jo. Hej, cigore. To máš za to, vole. Friendly fire, jo, kamaráde. Zasáhl naše a hnedka skapal. No, radši ne, to daleko všechno. Všechno to zmasakrujte. Kde jsou ty soumrační sestry? Pojď sem, hrpě, zapte tyhle sty. Tak, zmasakrujte jich co nejvíc. Jste stíneme ještě před koncem. Všechny zmasakrujte. To jako útočíte na ně, nebo tam jenom lítáte kolem nich? Asi na něj útočej. Výborně. Výbordelně. Vybitý, téměř vybitý. Tak jo. Dobrá, to je hezký, ještě vybijeme tuhle jednotku. Zapte je. Co to jsou paseky? Strážci cest, wow, dokonce. Okay. Rozhodné vítězství, tohle bylo jako rozhodné vítězství, jo. Hej, normálně, tak jako některé bitvy vyhraju jako docela s přehledem a nemám ani tak velký ztráty a je to považováno jako těsné nebo pyrrhovo vítězství a některé bitvy jako nebylo to tak jasný. A jo, je to rozhodné vítězství. Ach jo. Ty jsou hnusný, ty Lens, ty on měl 4 ty regimenty. Věčná stráž, ty jsou docela dobrý, ne? Ty mi nic neudělali, jako on by nikdo nic moc, no tyhle udělali paseku. Ale ta Gorgona mě teda docela jako, OK, to ne. To se mi nelíbí. Gorgona zemřít neměla. Ta Gorgona zemřít neměla, rozhodně ne. Dobrá, tady ještě uděláme tohle 100. Jsme doplněný nějak. 20, jo, 2 minutauři, paráda. 5 těch. Tady ten jeden regiment dám do háje, asi přidám tam jednu pěchotu možná. Nebo něco jednoho ještě velkého nějakého obra, nebo něco takového. Tam se kouknout sem, co je tady, protože nevím, co se tam nachází. To je poklad, bych mohl vzít. A háš. Příval bestý. Jo, to by se hodilo nějaký takový léko. A počkej, nesmrtelnost. No vidíš to, výborně, děkuju. To jsme potřebovali. Hele, Wunsru. Oni jsou naživu. A je. To se mi nelíbí tohle. Co kdybychom to udělali takhle? Takhle. Automaticky, oni se přijdu. Jsou kaput, výborně, jenom abychom měli tak nějak zkušenosti i pro všechny. A jo, tady se tam to nějak odkrylo, já můžu jít dál, kolik máme pohybu, docela dost. Počkej, teď je otázka, jaká může jít až tenhle stem, může jít až sem. Tak pojď sem, a ty pojď sem, ty se hoď do táborového. A musíme naverbovat něco. A já nevím co, já potřebuji něco velkého. Ale můžu posouvat, to jsou věci. Obra anebo Gorgonu teda asi naverbujeme. Můžu tady já stavit Gorgon? Tyhle, já toho to vůbec nemám vybudovaný ty věci. Holy shite. Jumper slajta.
Nějaký pocit, že nemůžu, co? Že to nemám postavit vůbec. No jasně, já nemám Gorgonu. A obra nemám, do prkínka, okej, okay, tak zatím nic asi, hele. Tady mám všechno, ještě tohle, za 5000, ale jo, proč ne. Tak a cool. Vylevelujeme Tauroxe. To byl ten bleskový úder, co by byl dobrý, tak dáme bleskový úder, proč ne. A u tebe dáme, co jsem tady dělal, tohle to. To máme minotaury nějaký jednoho, bych chtěl přidat. Tyjo, já bych mohl dát tuhle Gorgonu Tauroxovi. Jo jo, uděláme Tauroxovi, dáme tuhle Gorgonu. A nebo tohle Gorgona. A máme jako tu. A jemu naverbujeme něco novýho, jinýho. Co? On ne, ale on nemůže nic verbovat ještě, tak to je škoda. To mluví jak do kýblu, tyjo. Hlas to zní, jak kdyby mluvil do kýblu. Ach jo. Tak on má obrá, že jo. Co by jako potřeboval ještě doprčit? Dáme mu jízdu, jízdu nemá, ale máme teda ty gory, dáme mu centigory nějaký. Ok, dobrý, to vyšlo. Tak a Kazraka ještě tady musíme pořešit, pan Kazrak jede dál, počkej, ty jdeš první, ale tady musíte takhle obejít. Hele, to je zničený? Co tam je? Nagarond. Ježibaba Helebron, a je. To Kazrak nedá sám, ale možná, možná jo, nevím, nechce se mi. Nevím, jestli se mi chce. Dobrá, takže takhle, technologie, nebo výzvu, nebo co. A tady už mi zbývá jenom poslední, co to bylo, střelivo pro cigory, který nemám. Výborně, tak to je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za bestie. Příště Charles, to znamená druhé sídlo, které musíme dobít, boom, tadata, boom, tata, 500 značek ničení, máme 300. 20 pokud se, 340 dokonce ještě, takže to se taky blížíme, už jenom 160. A pak musíme ještě vyhrát v 25 bitvách a nakonec tady způsobit pád celé lidské rasy, vyhladit lidi. No, dobrý, to bude zajímavý ještě. No, a Hexoatl musíme tady někde dobít na jihu. Takže to ještě kus cesty zbývá. Helejte se, pár dílů ještě bude. Pro dnešek ale všechno. Já vám děkuji za pozornost. Mějte se krásně a čau.